Obrovský potlesk pro Petra Vavříka a Jirku Veselýho. Tohle to je podsta české basové kytaře. Se celý balím do deky, stejně budu cítit tvoje doteky. Stejně budu myslet nejvíc na dlaně. Hladila jsi mě totiž velmi prohnaně. Mm-hmm.
Takže jo, dámy a pánové, sledujete další výměnu, takže hraje Fredrik Janáček a Petr Vavřík. Obrovský potles, dámy a pánové, tohle to je podsta české basové kytaře. Jste tady s námi! Thank you.
Pánové, toto je podsta české basové kytaře. Tleskáte Fredrikovi Janáčkovi, Petrovi Vavříkovi. Basové kytary, solová kytara dneska jenom pro vás. Matěj Balko! Za klávesy Honza Aleš! No a bicí soupravu dneska opět ovládl Ondra Pomajzl! No a nám už tady přichází další střídání. Petrovi Vavříkovi přichází a vy můžete zatleskat Juraj Griglák! Thank you.
Takže jo, dámy a pánové, máme tady další změnu. Jura Griglák zůstává, přichází nám nikdo jiný než Vláďa Kliment. Obrovský potlesk pro něj. Thank you.
We'll be right back.
Dámy a pánové, toto solo pro vás odehrál Juraj Griglák s číslem 4. No a za trest ho vyměníme a vystřídáme, protože s číslem 4 ho vystřídá a nahradí Richard Schäufler. S číslem 6. Takže obrovský potlesk pro Richarda Schäuflera, který bude pokračovat tady v té souře společně s Vladimírem Klimentem v poctě české basové kytaře. Obrovský potlesk přichází s číslem 6, Richard Schäufler. No a pro vás, kteří jste právě přišli, tak obrovský potlesk si také zaslouží za solovou kytarou Matěj Balko. Klávesy dnes v červené barvě značky Nord opět ovládá Honza Aleš. No a bicí soupravu pod svými paličkami má Ondra Pomajzl. No a my samozřejmě děkujeme Juraj Grigla. Takže pánové, pojďme na to. Čeká nás Slepovica, takže já doufám, že uvidíme spousty krásných slepových technik a že vy se na to těšíte. Kdo se těší na pořádnej slepping? No na to, kolik vás tu je, si myslím, že byste mohli křičet mnohem víc. Kdo se těší na pořádnou slepou basu? Podání Richarda Schäuflera! Takže to byli určitě všichni ti, kteří byli na tomto workshopu v podání Richarda na frontman stage. Takže pánové, je to vaše podsta české basové kytaře! Thank you.
Dámy a pánové, obrovský potlesk, tohle to je podsta české basové kytaře. No a nyní nám dochází další střídání, budeme střídat Vláďu Klimenta. Obrovský potlesk pro něj. Děkujem. No ale teď se připravte všichni svoje hlasivky, protože na pódium přichází Milan Brown. Takže společně s Richardem Schäufflerem poslední písničku této série poctě české basové kytaře. Takže dámy a pánové, já doufám, že si to všichni vychutnáte. Chlapci společně podepsali jeden z těchto dresů, který se bude věnovat na dobročinnou akci. To všechno ještě řekneme, ale teď... No a ještě tady důležitá informace. Přicházím, vidím střídání za solovou kytarou. Dámy a pánové, přivítejte syna Milan Brown mladší! Takže krásná práce, krásně se nám to obměňuje. Vy si užijte poslední písničku z této série Pocty české basové kytaře. Jenom pro vás Richard Schäuffler společně otec a syn Broumovi. No a hned potom samozřejmě velké losování soutěže Kytar.cz, takže určitě nikam neodcházejte, protože vyvrcholení festivalu je těsně před námi. Takže pánové, je to vaše, pojďte přivítat dámy a pánové potleskem! We'll be right back.
Yeah.
pánové, Richard Schorfler! Milan Bro! Milan Bro mladší, obrovský potles! To jsou oni, tohle byla podsta české basové kytaře. A Richard Schorfler mladší, ještě se omlouvám Ryšovi, za bicí soupravou Richard Schorfler mladší, Milan Bro! Takže dámy a pánové, máme přesně tolik, kolik je, a to je 19.00, takže za pár minut, za pár chvíl tady to největší vyvrcholení festivalu, ale možná pro někoho z vás největší vyvrcholení festivalu je třeba právě to, co se bude dít teď, a to je vy všichni, kteří jste se registrovali do soutěže na kytary.cz. Kdo je tady, kdo se registroval do téhle soutěže? Ruce nahoru! Yeah. Výborně, máme tady pro vás 11 skvělých cen, dámy a pánové, vzhledem k tomu, že je to víc jak 10 000 lístků, tak doufám, že se nám povede najít všechny tady ty výherce. A ještě předtím mi dovolte pozvat Pavla Erlicha z Prahy 12. Volný čas, který by nám rád popřál samozřejmě hezký zbytek festivalu.